Maxwell Wienův můstek. Můstek slouží pro měření vlastní indučnosti cívek a pro stanovení náhradního odporu cívek. Můstek tvoří čtyři imperance, které jsou zapojeny do čtverce, do čtyřech větví. V levé horní větvi je zapojena cívka, kterou měříme. V pravé horní větvi je zapojen odpor. Označím ho R2. R2. V levé dolní větvi je zapojen zase opět odpor. Označím ho R3. A pravé dolní větvi je zapojen paralelní kombinace odporu a kondenzátoru. Označím R4 a C4. V jedné diagonále je zapojen nulový indikátor, například osciloskop nebo nějaký jiný přístroj. Nulový indikátor. Druhá diagonála je připojena na zdroj střídavého napětí. Měření na můstku je podmíněno splněním určitých podmínek. Je to nulová metoda. My tomu říkáme, že ten můstek musíme vyvážit. Podmínkou vyvážení je to, že součin protilehlých imperancí se musí rovnat. Je to podobné jako u vícnova můstku, kde součin protilehlých odporů se musí rovnat. Takže pokud my si označíme třeba tu levou horní větev jako imperanci Z1. Pravou horní větev jako imperanci Z2. Dolní levou větev jako imperanci Z3. A pravou dolní větev jako imperanci Z4. Tak musí platit, že součin těch protilehlých imperancí se rovná. To znamená, že musí platit, že Z1 krát Z1 krát Z4 se musí rovnat jako součin Z2 kráté Z3. Aby jsme odvodili podmínku rovnováhy detailní, vyjádříme si nejdřív jednotlivé imperance. Takže imperance Z1. Pro výpočty si tu skutečnou cívku L nahradíme sériovým spojením ideální indučnosti, označím LX, a ideálního odporu RX. Potom imperance Z1 se bude rovnat jako reálná složka té imperance RX, a protože to zapojím v sérii, tak imaginární složka je ta reaktance té cívky, co se vypočítá jako J omega krát LX. Imperance Z2 je jednoduchá. Imperance obsahuje pouze reálnou složku o velikosti toho odporu R2. Imperance Z3 zase opět je to jednoduché, protože ta imperance obsahuje pouze reálnou složku o velikosti R3. Imperance Z4. Tady ten výpočet už je složitější, protože to obsahuje paralelní kombinaci, ale my si pomůžeme, že my si tu imperanci Z4 nahradíme admitancí. Admitance je převrácená hodnota imperance. A potom si upravíme i ten základní vztah pro tu podmínku, takže když se tam dosedíme,
Z1 krát a za Z4 si dosadíme impedanci, takže Z4 se rovná 1 lomeno Y4. To se rovná, druhou stranu píšeme, Z2 krát Z3. A když to upravíme a převedeme to, tu admitanci Y4 na druhou stranu, tak dostaneme tak, že Z1 se rovná Z2 krát Z3 krát Y4. Takže tady do té rovnice, kterou jsme si upravili, ty základní podmínky si postupně dosadíme. Ještě si teda mezi tím vyjádříme to Y4, čemu se rovná Y4, což je ta jedna lomeno, se skládá vlastně ze součtu těch vodivostí. Vodivost toho odporu R4 je 1 lomeno R4 a vodivost ty větve s tou kapacitou se spočítá jako J omega C4. A pokud to zná, že máme odvozenou tu rovnici, vyjádřeny ty jednotlivé impedance, takže tady ty jednotlivé impedance, případně tu admitanci, dosadíme do té upravené rovnice. Takže můžeme psát Z1, popíšeme Z1 Rx plus J omega Lx, se musí rovnat součinou Z2, Z2 je v našem případě jenom reálná složka R2, krát Z3, Z3 je v našem případě jenom reálný odpor R3, krát admitance Y4 máme vyjádřenou zde, která se skládá ze dvou složek, reálná složka té admitance 1 lomeno R4, plus imaginární složka je J omega C4. Dál to upravíme, roznásobíme tu závorku a dostaneme, že to je R2 krát R3 krát první část závorky krát 1 lomeno R4 plus zase z druhé části závorky je omega, to se napíšu na začátek, C4 a musíme to vynásobit co? Krát R2 krát R3. Takže tady zase máme komplexní rovnici a komplexní rovnice, ty obě dvě strany se rovnají v případě, když se rovnají reální složky a když se rovnají a zároveň se rovnají i imaginární složky. Takže první si zkontrolujeme, první podmínka jsou ty reálné složky. Takže na levé straně jako reálnou složku máme pouze odpor Rx, který hledáme a na druhé straně reálnou složku máme pouze zde. Já to opíšu, trochu to opravím, R2 krát R3 lomeno R4. Takže to je první podmínka. Druhá podmínka platí pro imaginární složku. Obě dvě strany, ty rovnice, ty složky imaginární se musí rovnat. Na levé straně máme J omega Lx a na pravé straně máme J omega C4 R2, R3. Tady vidíte, že můžeme vykrátit z obou dvou stran J omega a dostaneme výsledek, že Lx se rovná C4 krát R2 krát R3. Zase můžeme tomu říct následující. Jednak v těch stazích nikde se nevyskytuje frekvence nebo omega, takže můžeme prohlásit, že ten můstek je frekvenčně nezávislý, takže nezávislý té frekvenci, kterou to napájíme. A druhá věc, co můžeme říct, máme dvě podmínky, takže ten můstek můžeme zcela vyvážit. My tomu říkáme, že ten můstek je kompenzovaný. V okamžiku, když my umíme spočítat i velikost toho náhradního odporu Rx, ty cívky, můžeme spočítat i jakost té cívky. Jakost té cívky se spočítá jako převrácená hodnota tangenty doplňkového úhlu delta. Jak spočítáme úhel delta, proto si nakreslíme fázový diagram. Takže v našem případě máme sérové spojení, řídící vektor je proud, nakreslíme třeba do osy x, ten proud, je fázor proudu. Napětí na té jindušnosti bude posunutý o 90 stupňů,
bude předbíhat ten proud o 90 stupňů ULX a napětí na tom odporu bude ve fázi s proudem, že rovnoběžně s proudem I. Takže zde máme napětí URX. Takže koncový bod spojíme s počátkem, dostaneme napětí na té cívce UL. No a zde se můžeme vyjádřit, tento úhel mezi napětím a proudem na té cívce je úhel phi a zde máme doplňkový úhel delta. Takže pokud chceme spočítat tangens delta, tak to spočítáme protihláku přilehlý, takže to napětí URX lomeno ULX. Když tam dosedíme z Ohmova zákona, napětí na tom odporu se spočítá jako odpor RX krát proud I. Napětí na té indučnosti se spočítá omega LX krát proud I. Proud I můžeme vykrátit, tam chybí ještě zlomková čára. Tak když ten proud vykrátíme, tak je to RX lomeno omega LX. Takže u cívek se většinou neudává ten ztrátový činitel, tangens delta, a udává se takzvaná jakost cívky. A jakost cívky se spočítá jako převrácená hodnota ztrátového činitele, to znamená, že 1 lomeno tangens delta. Přepíšeme, takže to se spočítá převrácená hodnota omega LX lomeno RX. Ještě si tam můžeme za LX a RX dosadit z těch vztahů, co nám tady vyšlo pro tu podmínku ty rovnováhy a dostaneme, že Q se rovná omega LX je omega, LX počítáme C4 krát R2 krát R3 lomeno, RX počítáme jako R2 krát R3 lomeno R4. Tady se nám to pokrátí se nám R2, R3 a když to upravíme, dostaneme vztah, že Q se spočítá jako omega krát C4 krát R4. V dnešní době se Maxwell-Wienův můstek používá jenom ve speciálních případech. Dřív se používal v univerzálních přístrojích, které měřily RLC, odpory, indučnosti a kapacity. S určitou výhodou se zde použila ta skutečnost, když si podíváte na tu podmínku první, že RX se rovná R2 krát R3 lomeno R4, tak ta podmínka je stejná jako podmínka pro výctův můstek. Takže v podstatě šlo v těch přístrojích vlastně udělat to první vyvážení pomocí stejnosměrného proudu, kde se vyvážel ten můstek stejnosměrným proudem. Děkuji za pozornost.